Fluorid amonný slouží jako kouřová složka, styčnan amonný je tam jako vývoj slívku Ty paparáci, nech toho. a přidáme tam jiné a zapálíme, tuto směs zapálíme 3 kapkami vody. 3 kapky vody. Plná. No co za Jak chci vidět vodu? Dveřma. Oknem. No dobrý. Ty jo. Ty hříbek. A teďka vyvětlit. Ještě učitel. Kasper vás se rozpěte zlý.